Dnes vám ukážeme, jak zajistit vašemu dítěti bezpečnou cestu. Tohle je autosedačka Xpand. Xpand můžete namontovat pohodlně a stabilně díky systému Isofix. Chcete-li západky vytáhnout, jednoduše je otočte. Sada obsahuje násady, které usnadní montáž. Je třeba je umístit zde. Nyní zatlačte západky Isofix až do momentu, dokud nebudou obě značky zelené a neuslyšíte cvaknutí. Zkontrolujte, zda je sedačka stabilní. Xpand se přizpůsobí sedadlu auta. Sklon opěradla nastavte sklopením dozadu. Instalace v autě je za námi. Čas na usazení cestujícího. Tato autosedačka je určena pro děti hmotnostní skupiny od 15 do 36 kg. S ohledem na bezpečnou cestu nejprve nastavte opěrku hlavy. Má 4 úrovně nastavení. Uchopte rukojeť na zadní straně opěrky hlavy, vyberte úroveň a pusťte. Pozor! Pásy by měly být ve správné výšce a dobře procházet vodítkem. Dítě zapněte pomocí bezpečnostních pásů automobilu. Ramenní pás veďte skrz vodítko na opěrce hlavy, bederní skrz vodítko na loketní opěrce a zapněte. Oba pásy by měly být napjaté a neměly by být přetočené. Nezapomeňte, že ramenní pás nesmí běžet přes krk nebo sklouznout z ramen a bederní pás nesmí stlačovat břicho. Měl by jít naplocho přes stehna. Sedačka může být rovněž instalována ve vozech bez připojení Isofix pomocí 3bodových bezpečnostních pásů. Potah sedadla lze sejmout a prát. Odepněte prvky čalounění na zadní straně opěrky hlavy a opěradla. Sundejte materiál z opěrky hlavy a následně z bočních krytů a opěradla. Opěradlo sklopte dozadu a oddělte obě části sedačky. Poté sundejte vodítka bederního pásu, přitáhněte je k sobě a potom sundejte potah ze sedadla a loketních opěrek. Všechny prvky čalounění lze prát v pračce. Po vyprání nasaďte potah zpět. Nejprve nasaďte materiál na sedadlo a loketní opěrky. Následně spojte sedadlo s opěradlem sedačky a nasaďte vodítka. Nyní navlékněte čalounění na opěrku hlavy. Nakonec natáhněte potah na opěradlo a boční kryty sedačky. Zapněte všechny západky a gumičky. A máte hotovo. Můžete se vydat na bezpečnou cestu.